pětka, tak to předtím nepřipěl. No, krásný. Jak si tam pokradlíte, ty vole. Zdravka to viděla předtím, tu kupu, ty vole, a má si zarečky, vole. Viděl jsi to? Ty krávo, ty se úplně zastavili. Ty vole, to vůbec pro věc. Zastavili, pokradli si vítr, zastavili se, teď budou muset vole, buď odpadnout, anebo réčkovat, vole, ty pět lidí, co tam dole zůstalo vyset. Vzadu. Ne, tady vepředu, dělali tam strašně taktický, jako strašnou taktickou chybu. Oni tam najeli, vole, do té čáry. Takže oni budou startovat obráceně, když startovali teď, jo? Cílová čára zůstává stejná, ale startovní čára
je mezi naší lodí na vašem pravobotu a bílýma domečkama na severu ostrova Prvič.